Saga hvězdných válek pokračuje. Nejvíc očekávaný film 90. let. První epizoda z jedné z nejúspěšnějších série filmového plátna hvězdných válek je konečně zde. Epizoda 1. George Lucas zamýšlí svůj projekt jako devítidílný epos. Již jsme měli možnost zhlédnout 4., 5. a 6. část. A nyní se podívejme, co se doopravdy stalo, že se republika rozpadla a vyvstalo Imperium zla. Film, o kterém odborníci tvrdí, že má šanci sesadit Titanic jako nejúspěšnější film všech dob. Film, který má údajně vydělat na celém světě přes 2 miliardy dolarů. Film s nevídanými efekty. Nesmírná pohádka. V hlavních rolích Liam Neeson, Ewan McGregor a Natalie Portmanová. Napětí, dobrodružství, úžasné efekty. To vše si nesmíte nechat ujít. Film bude mít v Evropě premiéru v září roku 1999. Avšak filmová společnost 20th Century Fox rozjela mohutnou reklamní kampaň již nyní na jaře. A tak vězné války, epizoda 1. Na podzim roku 1999.